Možná si myslíte, že vaše paměť je jako záznamník, kam se ukládá jen to, co se vám skutečně stalo. Ale ne vždy tomu tak je. Člověk nemá jen jednu paměť, ale má jich více. Zrakovou, sluchovou, prostorovou, časovou a hodně dalších. Vždycky, když prožijete nějakou událost, dochází k vzájemné spolupráci těchto pamětí a k výslednému uložení oné vzpomínky. Zajímavostí je, že každá z těchto pamětí je v mozku uložena jinde. Při vzpomínání na určitou událost stačí aktivovat jednu část paměti a ta zaktivuje i ty ostatní. Takže vzpomínka není jen určitá část v našem mozku, ale je to propojená síť, která spolu navzájem komunikuje. Váš mozek si ale události nepamatuje přesně. Pamatuje si jen celek nebo pointu, ale detaily okolo si nepamatuje. Představte si mozaiku složenou z tisíce dílků, na kterém je velký hrad a kolem něj jsou lidé, lesy, mraky a podobné detaily. Hrad ve vašich vzpomínkách bude vždy, ale ty detaily okolo už ne, takže se z těchto puclů ztratí několik dílků a mozaika bude neúplná. Někdy ale mozek udělá něco, čemu se říká odhad a tyto detaily doplní sám. Ale je riziko, že to nebudou ty pravé dílky, ale nějaké jim podobné. Pak se může stát, že lidé okolo hradu budou jinak oblečení, lesy se budou skládat z jiných stromů a mraky budou mít jiné tvary. Mozek často tyto detaily doplňuje podle vaší nálady a podle toho, co právě prožíváte. Pokud vám bude zima a budete se mít špatně, tak se lidé budou ve vašich vzpomínkách mračit a budou teple oblečeni. Pak se bohužel vaše vzpomínka hodně odchýlí od skutečnosti. Ale to vy si neuvědomujete a věříte, že to bylo tak, jak vám říká odhadem vytvořená vzpomínka vaším mozkem. Někdy ale mozek dokáže vytvořit skvělé odhady, které se blíží reálné vzpomínce. Někdy ji ale zcela obrátí. Jak vidíte, tak tu hlavní část vzpomínky, tedy hrad, si budete pamatovat vždy a přesně, ale detaily okolo nikoliv. Mozek je buď odhadem vytvoří podle vaší situace, anebo zůstane jen u samotného hradu. Je tedy třeba se smířit s tím, že vaše paměť není záznamník a vaše vzpomínky jsou nepřesné. A proto mohou mít dva lidé ze stejného místa a stejné události zcela různé vzpomínky, co se týče jejich detailů. Vzpomínka není pevně vytvořená nahrávací páska. Ta se vytvoří až v okamžiku, kdy si na tu věc budete chtít vzpomenout. Vytvoří se obraz vzpomínek, které se od skutečnosti trochu změní a nový obraz překryje ten původní. Pokud chcete mít své původní vzpomínky bez žádné změny, tak si raději na nic nespomínejte. Pokud si ale nějaké vzpomínky nebudete dlouho všímat, tak je možné, že zmizí úplně a vy na ní zapomenete. Proto jedinou možností, jak si vzpomínky uchovat i z detaily, je pomocí videokamery. Ale kdo by si chtěl celý svůj život natáčet, že? A jak to máte se vzpomínkami vy? Pamatujete si vše jasně a čistě? A nebo jen mlhavě a jinak? Váš názor mi napište do komentáře pod video.